Takže budeme rýsovat kružnici vepsanou. Kružnice vepsaná jako vevnitř, uvnitř teda. Možná pomůcka, pamatujte si podle toho V na začátku, že V, když se položí, tak nám demonstruje úhel. Základnu a rameno s vrcholem. Kružnice vepsaná se rýsuje pomocí osy úhlu 3krát. Nejdřív se teda podíváme, jak se dělá osa úhlu. Úhel, který má základnu a k němu rameno. Vrchol, to je úhel. Abychom narýsovali kružnici vepsanou, potřebujeme ale zjistit takzvanou osu úhlu. Osa nám půlí věci na půl přesně. Takže potřebujeme vlastně získat přesný prostředek toho úhlu. To získáme tak, že zabodneme kružítkem do vrcholu úhlu, opíšeme oblouk. Tím nám vzniknou další dva pomocné body, kterým zjistíme prostředek. Tak, následující otevřeme kružítko, zabodneme do průsečíku na základně, opíšeme krátký oblouk, přepíchneme do průsečíku na rameni, opíšeme krátký oblouk. Tady nám vznikne průsečík dvou kružnic, částí kružnice a ten spojíme s vrcholem přerušovanou čárou nebo tenkou dlouhou čárou. Tak tohle je osa úhlu. Pomocí 3 os úhlu narýsujete kružnici vepsanou. Tak pojďme na to. Libovolný trojúhelník. Nebudu dělat úplně rovnoramenný. Popíšeme A, B, C, popíšeme strany. Tak a jdeme pracovat. Tak, úhel beta, zabodnu kružítko do vrcholu, opíšu oblouk. Vznikly mi 2 body. Otevřu kružítko trošku víc, zabodnu K1, zabodnu do základny K2. Tak, teď hledám vrchol a průsečík 2 kružnic. Spojím. Mám první osu úhlu beta. Osa úhlu alfa. Zabodnu. Opíšu oblouk. Zabodnu do průsečíku. Na základně otevřu víc kružítko. Opíšu oblouk. Zabodnu do ramene. Opíšu oblouk. A mám průsečík. Spojím s vrcholem. Tenká čára. Tak a prostřední. Zabodnu do bodu C. Opíšu oblouk. Zabodnu. Otevřu si kružítko víc, abych ta čáry neměla všechny v tom trojúhelníku a klidně ten oblouk opíšu ven. Zabodnu do druhého průsečíku, píšu další oblouk. A teď tvořím průsečík. Tak a teď vidíte, že se nám to tady nespojilo. A proč? Protože vidím, že tady mám špatně udělaný střed osu úhlu. Takže musíme začít znova. Tak připravíme libovolný trojúhelník ABC. A, B, C. A jdeme na to. Tak ještě jednou. Zabodneme do vrcholu, opíšeme oblouk. Otevřu kružítko, zabodnu, opíšu oblouk, zabodnu, opíšu oblouk, vytvářím osu úhlu.
Tak, teď musím být přesnější. Mám první osu úhlu. Tak, u bety opíšu oblouk. Vznikly mi 2 body. Otevřu kružítko, jeden oblouk, zabodnu druhý oblouk, tady musím prodloužit, tak mám překřížení, tak a teď opatrně, přesně. Osa úhlu beta a teď osu úhlu gamma. Takže opíšu oblouk, otevřu si víc kružítko, aby se mi ty čáry nepletly. Opíšu oblouk, zabodnu, opíšu oblouk. Tak a teď z C spojím vrchol. A vznikl mi tady střed S. Já ho nazvu SV, jako S kružnice vepsané. A teď cílem toho je získat tu kružnici uvnitř. Když zabodnu do průsečíku všech 3 os, tak teď musím hledat rozměr, který bude od středu ke kraji toho trojúhelníka, v úplně nejkratší vzdálenosti. Takže si to zkusím nějak nastavit, zkontroluju a teď pravda, jestli se nám to podařilo. Kružnice vepsaná je hotová. Tak další kružnicí bude kružnice opsaná. Kružnice opsaná na rozdíl od vepsané, od slova opisuji, je jako O, jako okolo trojúhelníka. Takže naším cílem je vytvořit kružnici, která protne všechny 3 body v trojúhelníku. Všechno, co se teda děje u kružnice opsané, se děje okolo toho trojúhelníka. S tím rozdílem, že kružnice vepsaná, se můžete podívat, tak všechno, co se dělalo vevnitř toho trojúhelníku. Takže osa úhlu i kružnice byla vevnitř, takže vepsaná kružnice. Opsaná kružnice je rozdílná v tom, že všechno budeme dělat venku, okolo toho trojúhelníka. Tak, je důležité, abychom ale znali, jak se vytváří osa strany, protože kružnice opsaná vzniká průsečíkem 3 os stran. Tak, vychází tedy zase z trojúhelníka a jsou to strany AB, strana BC a strana CA. Všechny 3 strany musí teďka vzniknout nějaké osy. Zase od slova osa strany nám dělá prostředek. Takže naučíme se nejdřív osu strany. Osa strany se dělá tak, že přímka AB, dejme tomu, že to je strana AB. Tak, kružítkem vezmeme vzdálenost víc než polovinu vzdálenosti strany, nebo velikosti, a opíšeme oblouk. Necháme stejnou vzdálenost, nesmíme s tím hnout. Zabodneme do druhého bodu a opíšeme oblouk. Teď to nejdůležitější na tom všem je vzít trojúhelník s ryskou a správně s ním pracovat. Ryska nám obkresluje úsečku. Takže pojedu po úsečce a musím vycentrovat. Pojedu tak dlouho, dokud se nedotknu pravítkem průsečíku těch 2 kružnic. A teď vytvořím prostředek strany. A tohle všechno se musí dít 3krát na tom trojúhelníku, takže pojďme to zkusit. Trojúhelník ABC. A, B a C strany popisovat teď nebudu, ale jdeme na to. Tak, do kružítka víc než půlka vzdálenosti je úplně jedno, kterou stranou začneme. Já budu začínat BC. Tak opíšu oblouk, nechám vzdálenost, zabodnu do C, opíšu oblouk.
vezmu pravítko s ryskou, přiložím rysku na stranu, jedu po straně, až se dotknu průsečíku 2 kružnic. Pořádně to vycentruju, protože tady jde skutečně o přesnost. A protáhnu tu osu až úplně daleko. Je to osa strany A. Tak, BC, ale strana se jmenuje A. Tak jdeme na osu další strany. Strany CA, takže strany B. Otevřu víc než polovinu, opíšu oblouk, nechám vzdálenost, zabodnu do dalšího bodu, opíšu oblouk. Beru pravítko s ryskou, ryska jede po straně až do protnutí 2 kružnic, do místa protnutí. Tak beru a dělám dlouhou osu strany B. Tak, teď poslední, klidně si otočím sešit, abych to měla líp na práci. Do vzdálenost zase víc než půlku, zabodnu do vrcholu A, opíšu oblouk, nechám kružítko, zabodnu do B, opíšu oblouk. Beru pravítko s ryskou, jedu po straně až do místa protnutí 2 kružnic, pořádně vycentruju, abych to měla úplně přesný a protáhnu osu. Tak, teď mi tady vznikl střed S. Vůbec neřešte, kde ten střed S je, protože je to prostě protnutí všech os stran. Důležitý teď bude, aby se nám to protlo v bodech. Takže máme střed, kružnice obsané, takže ho nazvu SO. Do kružítka si teda vemu vzdálenost z bodu S do jednoho z vrcholů. Je úplně jedno, jestli je to SC, nebo SA, nebo SB. Stejně musí protnout všechny. Takže zabodávám do prostředka. Beru vzdálenost k vrcholu C a teď kroužím a protínám všechny 3 body. Teď budeme rýsovat těžiště. Těžiště má definici takovou, že každý trojúhelník má 3 těžnice. Znamená to, že každý ten trojúhelník má 3 čáry, které protínají trojúhelník. Jejich průsečík tvoří nějaké těžiště. Problém je v tom, že často nevíme, jak to vytvořit, takže ještě jednou těžiště je vlastně spojuje střed strany a vrchol. Tohle je důležitý. Spojuje střed strany, to znamená zase prostředek strany a její vrchol. Je to dost podobný jako kružnice obsaná, s tím, že u kružnice obsané, když vytváříme střed strany, tak protahujeme tu osu vlastně po celé té délce toho trojúhelníku. U těžnice nebo u těžiště ne, tam potřebujeme jenom ten střed té strany a pak míříme k vrcholu. Takže nejprve musíme vědět teda, jak se ten střed strany dělá. Takže střed strany, já dám tohle stranou a jdeme na to. Vytvoříme libovolný trojúhelník ABC. Já udělám záměrně trojúhelník úplně jiného tvaru než rovnostranného. A, B, C. Tak, střed strany AC zase stejně. Takže do kružítka vezmu víc než půlku, opíšu oblouk, do vrcholu A zabodnu, opíšu oblouk, beru pravítko s ryskou a jedu po straně ryskou až do té doby, co se dotknu průsečíku 2 kružnic. Tak, v tenhle moment udělám kolmici ke straně. Potřebuju jenom vědět, kde je její střed. To samé udělám na všech z těch stranách. Tak, zabodnu, opíšu oblouk, nechám vzdálenost klidně stejnou, udělám to i na AB. Tak, beru rysku,
jedu ryskou po straně, až se dotknu průsečíku. Tak. Mám další střed strany a poslední. Jedu po straně, až se dotknu průsečíku. Končím a mám střed strany. Takže máte 3 středy stran. A teď, abychom z ní mohli mít těžiště, tak spojíme vrchol B s protějším středem strany B. Takže B a B. První. C a strana C. Takže vrchol C a střed strany C. A teď vrchol A a střed strany A. Tak. A teď nám vznikl bod, kterýmu se říká těžiště. Tak pokračujeme dál. A další se jmenuje výška trojúhelníka. Tak, zase dám definici. Výška trojúhelníka je kolmá úsečka spuštěná z vrcholu na přímku protější strany. Definice, kterou je potřeba pochopit. Takže ve zkratce je to prostě kolmice k protějšímu vrcholu. Takže máte-li trojúhelník A, B, C, tak máte vrchol a stranu a prostě utvoříte kolmici ke každé té straně. Takže výšky trojúhelníka jdeme dělat. Teď dám záměrně trojúhelník, abyste pochopili, že když bude jiný, že se to dá taky krásně udělat. No to totiž není úplně snadný, když ten trojúhelník má jiný tvar než klasický rovnoramenný nebo rovnostranný. Tak, A, B a C. Řekli jsme, že musíme udělat kolmici k protějšímu vrcholu. Strana a vrchol. Takže mám stranu A, stranu B a stranu C. Vždycky budu tedy spojovat AA, BB a CC. Tak. Vezmu pravítko s ryskou a zase ryska jezdí po stranách. Takže když mám rysku umístěnou na straně C, tak ji táhnu po celé straně C až do doby, než se mi dotkne vrcholu C. Tak, jsem tady. Takže mám vytvořenou, teďka si ji obtáhnu zeleně, vytvořenou výšku strany C, kolmici. Tak. Teď budu tvořit výšku strany B. Takže mám vrchol B a stranu B. Když pojedu po straně B, teďka trojúhelníkem ryskou, tak najednou zjistím, že vlastně ten bod je úplně až někde jinde, že už jsem projela celou tu stranu a ten bod je úplně někde jinde. Takže teď si musím pomoct. Musím teďka tu stranu tužkou prodloužit úplně ven. Tak, abych našla vlastně tu kolmici. Takže jedu po straně B, potřebuju vrchol B, jo? Jedu, furt jedu ven a až se to dotkne vrcholu B, tak pak teprve tvořím kolmici a tady je výška trojúhelníku strany B. Tak máme A, teda stranu B, takže já píšu VB a tohle je VC. A teď potřebujeme stranu A a vrchol A. Pravděpodobně dojde k tomu samému. Takže když dám trojúhelník rysku po straně A a budu s ní jezdit, tak vidíte, že zase to A je úplně někde jinde. Takže musím teďka prodloužit zase celou tu stranu A tužkou, protáhnu daleko
A já teď už můžu jet po straně A až do té doby, než narazím na vrchol. Ještě kousek, vycentruju naprosto přesně. A teď mám výšku strany A, takže ve finále, když se podíváme, já tady teď obtáhnu fixou ten trojúhelník. Jste ho viděli, tak vlastně zjistíte, že jediná výška v trojúhelníku byla C, ale ostatní jsou mimo trojúhelník. Tak a to je výška, je teda kolmice od vrcholu k jeho protější straně. Poslední bude osová souměrnost. Osová souměrnost znamená, jsme si říkali, že osa nám něco půlí na půl, nebo nám dělá přesný zrcadlový obrazce. Mám tady pětiúhelník A, B, C, D, E. Když si vytvořím osu, to je jedno, jaký tam narýsuju, ale já ji udělám třeba takhle, jako osa. A potřebuji tenhle obrazec zrcadlově přenést na druhou stranu. Postup je následující. Zase použiju pravítko s ryskou. Takže ryska bude tentokrát osa. Budete jezdit jenom po ose. Všechno se bude odehrávat na ose, protože se to jmenuje osová souměrnost, takže všechno půjde na osu. Vemu pravítko a jedu po ose. A zase jedu, až se dotknu prvního vrcholu, který potkám, a to je A. Přerušovanou čárou nebo tenkou čárou na druhou stranu přenesu v pravém úhlu přímku. Tak. Důležitý je, abyste si to rovnou dělali ty body, protože pak se v tom, když je to mnohoúhelník, ztratíte. A řekla jsem, že všechno se odehrává na ose. Takže pravítko jezdí po ose, kružítko bodá do osy. Bodnu do osy, do kružítka vezmu vzdálenost k vrcholu a přenesu tu vzdálenost na druhou stranu a označím na pomocné čáře, kde bude zrcadlově bod A. A protože je zrcadlový, tak ho nazvu A s čárkou. Tak pokračuju dál, jedu po ose, narazila jsem na další bod, a to je bod B. Pomocná čára, klidně si ji protáhnu víc. Beru kružítko, bodám do osy, beru vzdálenost k bodu B a přenáším ho na druhou stranu. Označím a je to zrcadlo bodu B, jmenuje se B s čarou. Beru pravítko, jedu po ose. Dalším bodem je bod E. Beru kružítko, bodám do osy, vzdálenost bodu E, přenesu na druhou stranu, popisuju ho E s čárkou. Beru pravítko, jedu po ose, dokud nenarazím na bod D. Ještě kousek. Pomocná čára, přenášecí čára, zabodávám do osy, beru vzdálenost bodu D, přenáším na druhou stranu D s čárkou. Poslední jedu po ose až do bodu C. Pomocná čára, bodám do osy, do bodu C změřím a přenáším na druhou stranu. Bod C pojmenovávám C s čárkou. Tak. A teď A, B, C, D, E. A, B, C, D, E spojuju. Tak, jak to jde za sebou. A, B, B, C. CD, to vezmu teďka zeleně, táhnu i tohle, abyste viděli, že nám vznikne
vznikne vlastně zrcadlo. DE. A EA. Tak, máme hotovo.